Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu nadepsanou Ř3. Začneme prvním cvičením, ve kterém. Ano, máte již přečtené zadání, které zní: Přečti sloupce. Nejdříve všechna slova ve všech sloupcích přečteme společně a nahlas. Pozor na dýchání. Tak nádech a čteme. Vařič. Kořen, řízek, pařez. Druhý sloupeček, pekař, rybář, lékař, malíř. Pozor na slova ve třetím sloupečku, pozor hlavně na první slabiku. Nádech. Dřevo. Ksovi. Křída. Třída. A čtvrtý sloupeček. Křeček. Příbor. Psevos dřevák. Tak, slova jsme si poprvé přečetli, nyní si přerušíte video, nacvičíte čtení ještě samostatně a při tom čtení budete k obrázkům vyhledávat vhodná slova, která barevně označíte. Prosím, přerušte video, až to budete mít hotové, tak se vraťte. Jdeme se podívat na ty obrázky. Tady je co? Je to část nějaké rostliny, je to kořen. První sloupeček, druhé slovo. Pod ním je na talíři, především tohle. Řízek. I slovo se nachází pod slovem kořen tady. Tento pán je. Rybář, druhý sloupeček, druhé slovo. Pod rybářem je lékař, tak to jste našli tady. A máme tady zvířátko. Co to je za zvířátko? Uhum, křeček. Tak to slovo je ve čtvrtém sloupečku jako první. A ještě je tady školní třída. Možná, že tam někde leží křída. Tak jsme si vyřešili obrázky se slovy. No a nyní ještě budeme procvičovat všechna slova. Pojďme na to, čtěte na hlas. vařič, kořen, řízek, pařes, Pekas. rybář, lékař, malíř. dřevo, křoví, křída, křída, křeček, příbor, převoz Dřevák. Tak stíhali jste, že ne všichni? No, tak to chce ještě víc trénovat, třeba v materiálu zdokonalujeme čtení. Tak a ještě cvičení přečteme jedním způsobem, ano, psacím písmem přepsáno. Důraz na první slabiku, takže nádech a čteme vařič, pekař, dřevo, křeček. Druhý řádek, nádech. Kořen, rybář, křový, příbor. Třetí. Řízek, lékař, křída, převoz. A čtvrtý. Pařes, malíř, třída, dřevák. Tak, slova jsou snad. Nacvičená a ještě jsou tady další dvě interaktivní cvičení a ty si necháme na další video.